Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska tady máme Minecraft a já jsem tak trochu blbej, protože já jsem zapl natáčení bez toho, aniž by jsem měl zapnutý mikrofon, takže mi to bylo úplně zbytečný. A mezi tím jsem našel tady dia, tady ty všechny věci a no všechno tady to vykraftil jsem si nějaký armor. A kdo se kouká i na shorty, tak to tam uvidíte. A možná tady uslyšíte moji ségru hrát na piano. Což je úplně že hrozný. A máme tady vesnici, snad v ní bude blacksmith. A i ruin portal, jako já nevím, co by se mi hodilo doslova teďkon. Ale něco by se mi asi hodilo, to vím. Okay. Mohly by tady být blacksmith, jakoby. Tam je ten zelený Nautilus, ale na toho jsem minule umřel. Což je hrozný. OK. Jo, OK, tady není kovárna, takže je to úplně zbytečný. OK. Tak jedu dál. OK, a já se vám ozvu, až najdu nějakou strukturu další nebo vesnici. No, prostě něco takového, co by se mohlo vylutit. Takže bum. Normálně mezi tím, co tady hledám, tak už začala noc, což nejsem moc happy jako no. Ale tady ta hora fakt vypadá mega dobře. Asi víte, co to znamená, viď? Tak. Kdo má rád nějaký ultra hardcore světy? Asi víte. Aspoň doufám. Oj, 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 oj. Rychle spát, rychle spát. Drowned zombie po mně házel. Dědové. OK, a máme tady rovnou i jeskyni, do který 100% najdu. OK, ale tady ten kopec fakt vypadá dobře. Mně se až moc líbí, ale jsem se tu ubydlel jako. Neříkám nic. Ale zase, nevím no. Chtěl bys najít ještě lepší místo. Obávám se, že jsem se teďkon, že jste mě možná neslyšeli, nebo jste mě slyšeli, nevím. Aha, ale co vím určitě, tak tady máme vesnici. To vím. Ale co nevím, že dám tady ten skok, to jsem fakt nevěděl. Já jsem ho totiž dal a všichni jste to věděli, že jsem ho dal. Víte. A vidíme. Snad v tom bude blacksmith v TT vesnici. OK. Snad tam bude. Ale za mě tam nebude, takže super. OK. Aha. Okay, ale tady ty... Tak to byl nejlepší loot normálně.
nejlepší loot. Okay. Zase nejlepší loot. A zase nejlepší loot. Ale já si určitě vezmu tady to, protože naprosto nevím, jak se to craftí. A já bych tady tohle video ukončil. Dávejte like, odběr, zvoneček a čau.